Jiří Mádl, Vojtěch Kotek, oba herci a režiséři. Znovu spolu natočili film, tentokrát o historických událostech z let 1967 a 68 s názvem Vlny. Jiří Mádl jako režisér, Vojtěch Kotek v jedné z hlavních rolí. Jak zvládli přežít slávu jako teenageři po úspěchu dnes už kultovní komedie Snowboardiáci? A co dnes jejich generace považuje za zásadní témata, kvůli kterým by i oni byli ochotní veřejně protestovat? Sledujete Spotlight aktuálně.cz. Dobrý den. Dobrý den. Tak Jiří a Vojtěchu, děláte rádi vlny? Tak já myslím, že Jirka je rád, že už ty vlny dodělal. A myslím vlny v životě. Asi jo. Tak ono jako, když je ta hladina moc klidná, tak se toho moc neděje a občas jako zarůstá potom. Jo. Takže do ní musí sem tam přijít nějaký luft a nějaká ta vlnka, aby se okysličila. Takže to, ale já myslím si, že obecně jsem spíš takový jako klidu milovnější, čím jsem starší. To jako jo, ale sem tam ta vlna je prostě hold někdy potřeba. Jiří, máte to taky tak? Já si myslím, že jsem taky klidu milovnější, čím jsem starší, ale ty vlny jsou čím dál turbulentnější, bych řekl, nevím, jak se to děje, ale myslím si, že jako v tom uměleckém životě člověk ty vlny potřebuje, že to jsou nějaké jakoby impulzy. K čemu jsem došel je to, že podle mě to, jak člověk ten film pojmenuje, třeba když teď to předám na ten film, tak pak se to s ním táhne, že teď opravdu ta výroba, to jsou vlny, že chvilku je to vlna nahoru, chvilku je to dolů a takhle jsem to pojmenovávat podle mě neměl. Jak dlouhá a obtížná cesta vedla od kultovní komedie Snowboardiáci, kterou jste mimochodem úplně náhodou začali natáčet přesně před 20 lety, k těm vlnám, protože to je kultovní komedie, teenagerovská, teď rok 67-68, tak to je velký přerod a dlouhá cesta. Tak ono je to dlouhá cesta, ale hlavně je to v úplně jiným gardu, že vlny režíru, Vojta tam hraje, takže a tak se to jako sešlo z úplně jiného kraje. Já si myslím, že bych si tam Vojtu vybral, i kdyby, nebo rozhodně bych si ho tam vybral, i kdyby jsme spolu jako nic nenatočili. Jo. Že prostě jsem potřeboval, aby ty herci byly dobrý, aby tam seděli. Takže si myslím, že to spolu úplně nesouvisí. A jak dlouhá to cesta byla pro vás, Vojtichu, z té kultovní komedie tomu poměrně vážnému tématu historickému a bylo obtížné překonat to, že jste byli v nějaké škatulce? Tak já myslím, že je to přeci jenom opravdu 20 let nějakého snažení, nějakého času, který uplynul a za celých těch 20 let jsme, dá se říct, když to řeknu opravdu tak, jak si to myslím upřímně, z těch pláten stejně neslezli a snažili jsme se oba dva, myslím, nějakým způsobem buď navázat, anebo naopak jako se vymezit vůči tomu prvotnímu úspěchu, který vlastně film Snowboardiáci znamenal a co byl jako obrovský zářez, myslím si, do životů nás obou. A s oběma s náma to dost právě jako zavlnilo a udělalo to velmi turbulentní změnu, na kterou jsme nějakým způsobem reagovali a vlastně reagovali, jako dobíhala ta tsunami ještě jako poměrně jako dlouhou dobu. A myslím si, že každý krok na té cestě, který jsme oba dva udělali, ať Jirka sám nebo já sám, tak asi směřoval k nějakému tomuhle tomu bodu, že se zase jako sejdem před tou kamerou nebo teda na nějakém filmu, i když jsme se mezi tím potkávali, Jirka mi taky hrál ve filmu, který jsem režíroval a tak, ale vlastně pokaždý už to bylo vlastně v tomhle tom jako trošku jiném gardu a myslím si, že to právě tomu dává takovou ještě jako pro mě hrozně jako zvláštní příchuť něčím jako výjimečnou, že když jsem na to natáčení šel, tak jsem si říkal, jaký to vlastně jako bude a co vlastně, pořád mi tady tahle ta otázka svým způsobem rezonovala v hlavě, jaký kus té cesty jsme jako ušli, když jsem Jirku viděl chodit po tom place a režírovat vlastně jako velkofilm. Historický, jako o velmi jako závažných událostech. A vracel jsem se v myšlenkách k tomu, jak jsme blbli na tom sněhu, anebo potom v karavanu prostě jako na rafťácích. A opět jsem si říkal, do prčic, my už jsme fakt jako starý kozlové. Jako. Připadáte si, Jiří, jako kmet? Ne, vůbec. Tak jako, bylo to na snadě to říct. Tak. No, ale jakoby pravda je, že vám do toho ještě skáču, že tam vlastně zase v tom Jirkově filmu teďka hrajou jakoby současný mladí herci, který
ty jsi na to tolik čas neměl, ale já jako herec jsem tam proseděl celkem dost času všetně a oni se mě normálně jako vyptávali, jaký to jako bylo a že k nám vzhlíželi, nebo pořád ještě vzhlíželi. No mimochodem, Vojtěchu, jako se to takhle logicky. Úplně... No. Vy jste měl tehdy asi trošku nějaké starosti, protože vaše maminka o vás měla strach. Vás ten film vystřelil na vrchol strašně rychle. A já jsem slyšela, jak jste v jednom rozhovoru říkal, že maminka o vás měla strach. Že to nepřežijete úplně v pořádku. Co jste dělal, nebo co se stalo? Ne, no to jako spíš si myslím, že celý ten náraz byl takovej, že se jako hodně věcí změnilo. Najednou z ničeho nic vás všichni znají a vám je 16 let a všechno vlastně je možný. A všichni se vám jako v uvozovkách klanějí úplně nesmyslně. A stoupá tyhle ty věci, umějí stoupnout do hlavy. Stouplo to. A já jsem se velmi snažil o to, aby to se tak nestalo a možná i právě proto o mě maminka měla strach, protože jsem se hodně jako uzavřel do sebe, ale to byla nějaká jako moje obraná reakce, ale každý to má v tuhle chvíli asi jako jinak, no. Jiří, co vy, vaši rodiče neměli strach, že se z toho zblázníte? Asi měli, ale já myslím, že jsme to s Vojtou měli dost jakoby v obráceně, že třeba já... Samozřejmě ten náraz byl jakoby stejný a bylo to prostě obrovský, člověk se s tím musí nějak vyrovnat, ale že jsem měl takovou tendenci si to užít tehdy, jako, že jsem si prostě řekl, no tak co, jako, navíc jsem to bral, že to asi nebude nic tak jako velkýho, když tam hrajeme hlavní role, mně to fakt nedocházelo, jako jo, ještě na tom natáčení, no to, pak se to až teda, jako... No to se stalo potom, no. No jak jste si to teda užil? Co to znamená v 16 si tu slávu užít? A podařilo se to bez následků? Jo, to já nevím. Ale... já myslím, že prostě jsem jako... jsem byl ohromně uvolněný, já nevím, jak to říct, jako... Prostě jsem neměl žádnou, jako, necítil jsem žádnou křeč, bylo mi to všechno hrozně přirozené. Mám pocit, že to začalo potom, že vlastně třeba 5 let potom, až doteď, vlastně už mám spíš takovou jako tendenci se schovávat a uzavírat se, jakoby, že samozřejmě si to užiju, když jde o ten film a o tu práci, ale jinak se snažím být vlastně jakoby tak v ústraní. A jste za ten start, tenhle opravdu rychlý start rádi, s odstupem času, nebo si to dlouho jste nesli jako nějaké břímě, to, že jste ti snowboardiáci? Já musím říct, že jsem postupem času po této mojí tvrdší reakci, o které jsem mluvil, spíš tomu jakoby ne přišel na chuť, ale přišlo určitý smíření s tou celou věcí a jsem za to samozřejmě vděčný. Jsem za to strašně vděčný, protože si myslím, že jako došel jsem k tomu, že samozřejmě většina herců, který snějí o nějaký kariéře a chtějí tu práci dělat, tak toužej potom bejt něčeho takového součástí a to, že se to stane, je jako obrovský štěstí a nám se to podařilo hned vlastně jako na začátku a vlastně jako trošku omylem, jako jo, nebylo to po nějaký oddřený práci, kterou by tomu člověk jako věnoval po nějakým hrozným úsilí. Když si to tak vezmu, jo, že prostě někdo na to studuje, leta hraje v divadle a tohle. A já vlastně měl jako z toho měl právě trošku ty výčitky, že k tomu vlastně jako nedošlo tou přirozenou cestou a snažil jsem se to potom jakoby odpracovat si. A možná, jestli jsem si to nějak aspoň pro sebe sám v sobě, v duchu trochu odpracoval, tak došlo k nějakému jakoby smíření se sebou samým. I samozřejmě s tím, že je člověk součástí něčeho takovýhleho. Ale dneska jsem za to jako obrovsky vděčný. Máte to taky, Jiří, že jste vděčný za tenhle raketový start? Tak já bych měl být možná ještě vděčnější než Vojta, jo, protože on v tu dobu už v té branži byl, bo měl za sebou hlavní role, měl Únos domů, měl tehdy vlastně běžela Pojišťovna štěstí, což tehdy lámalo rekordy sledovanosti, takže Vojta v tom dubbingovej veterán, v podstatě už tehdy, jo, takže divadlo dělal, takže vlastně pro mě to spíš bylo takovej ten, že úplně mi to hodilo do té branže, takže bych měl být ještě vděčnější a samozřejmě jsem. To jako, to jo, a všechno platí to, co Vojta říkal. Pak si troufám říct, že to začalo být to břímě, jo, a že třeba do dneška, oni to naředili podle mě hodně jiný filmy, že už málo kdo třeba nám to připomíná, nebo málo kdo řekne, jako ty snowboardiáci, si myslím, jo. Ale přesto si myslím, že někde to tam jako furt je. Že třeba, já mám příklad, třeba když jsem vydal knížku, tak přesto, že tam jako už byly ty jiný práce a byla tam ta režie a všechno, tak jak nějakým elastickým prostě způsobem, jako jak to bylo něco novýho, tak najednou se vrátili do té rétoriky o té knížce jako snowboardiáci. A já jsem říkal, jako,
cože? Teď? Takže to bylo takový jako, co se stalo, jo? Ale je to málo. Jako spíš to vnímám, mimo to, že mi to někdy jako hrozně rozčiluje, tak to tam je jako asi fakt ta vděčnost převažuje. Vy už jste oba tátové, dopřáli byste svým synům, aby zažili to, co vy? Podle toho, co myslíte. Tak vy víte, co jste zažili. Já to úplně nevím. Tak si teď v hlavě přemítejte, co všechno jste zažili a jestli byste chtěli, aby tohle zažili i vaše děti. Já bych mu to přál. Já bych mu přál mnohem víc ještě, aby si to právě uměl třeba víc užít, jako si to udělal užít Jirka. Ale rozhodně jako takhle, já mám pocit, že čím víc toho člověk v tom mládí jako stihne, tím míň potom v tom stáří, ve kterém dohání ten vlák. Jako no. Takže vy nepotřebujete nic dohánět, chápu to správně. Proto jsme si udělali ty syny, aby už to dávali dál. Co pro vás rodičovství znamená vlastně, Jiří? To je zajímavý. Nemůže začít Vojta, já si to ještě promyslím. Nemůže. No. Ne, pro mě je to taková radost. Já, jak to říct, když jsem někomu říkal, že budu táta, tak mi začalo spoustu lidí říkat, je, to tě změní, no to uvidíš, to bude to ono. A jako mě ty lidi předtím rozčilovali, takový ty mladý rodičové, a říkali, to nemůžeš pochopit, to až budeš mít to dítě, to je úplně něco jiného. A furt jsem si z toho jako dělal srandu, z toho, že mě tady ty věci opakujou. Já nemůžu říct, že bych cítil nějakou změnu u sebe. Možná je to proto, že jsem vychovával mladšího bráchu, který je o 11 let mladší, a všechno jsem si jakoby zažil. A to, co podle mě se děje těm chlapům, že jsou překvapený z té míry lásky, který jsou najednou jako schopný, tak to já jsem překvapený nebyl. Já už jsem to jakoby zažil, ten prostor v tom srdci už byl. A pro mě je to vlastně jenom takový, jo dobrý, tak teď je další chovanec tady, tak já se o něj jako rád postarám. No. Já kdybych řekl, co je pro mě rodičovství, tak pro mě je to jako něco ohromně přirozeného. A Vojto, pro vás taky, máte taky doma chovance? Máš chovance. Taky chovance. Ne, taky, já rozumím tomu, co říká Jirka vlastně. Taky jsem měl tady tenhle ten pocit, i jsem to někde jednou řekl, že nepocituju žádnou velkou změnu vlastně vevnitř v sobě. Byl jsem za to doma pěkně vyplísněn, takže už mi to taky došlo, že je to samozřejmě velká životní změna, která jako probíhá nejenom v člověku, ale v tom celém, v té celé rodině, v tom celém páru. Ale pro mě je to především, abych odpověděl konkrétně na tu otázku, jak pro mě je to vlastně hrozně zvláštní denní setkání jakoby s mým tátou a s mým dědou, který v tom svém synovi vidím, který se navzájem nepotkali, ale já neustále jako živím nějakou zvláštní spojnici mezi nima, která je někde, nevím kde, ale a díky němu, díky Hubertovi, v sobě toho tátu čím dál tím víc vidím a v něm ho vidím a je to vlastně zvláštní takovýhle propojení s nějakýma jako s těma z toho, z čeho člověk jako pochází. A to je pro mě asi ty nejsilnější jako zážitky, samozřejmě, že věci jako nějaká zodpovědnost a tak to vůbec o tom nemluvím, to je jasný, jo. Ale to, co mi to jako dává, je jako tenhle ten pocit nějakého propojení, který je jako, já vím, že se znají navzájem, i když se nikdy neviděli. Nevím, jestli to je vysvětlitelné. Já tomu rozumím. Jenom mi řekněte, jestli jsem dobře počítala, tak vy jste hráli už tatínky v době, kdy jste ještě sami otcové nebyli. Vy jste měl 16 dětí v Marii Terezii. Tak když se na to zpětně podíváte, je ta zkušenost s tím, že už víte, jaké to je mít dítě, něco, že byste si řekli, tak možná bych to zahrál jinak, anebo tam vás vede režisér a umíte zahrát tátu, i když tu zkušenost nemáte? Nemám z toho ten pocit, že bych to hrál jinak. Taky ne. Taky ne. A ten pocit, že jste táta, nezmění ten pohled na svět třeba, že máte větší strachy nebo něco takového, že se vám prostě něco v tom životě změní, že najednou nemáte tu zodpovědnost jenom sami za sebe, ale za toho chovance? Takhle, já jsem měl vždycky přirozenou takovou až fobii z toho zachraňovat děti. Já prostě stojím na zastávce tramvaje a chytám cizí děti prostě, aby šly dál od té tramvaje a tady ty věci.
Takže já mám, nějak se furt bojím, že se něco stane dětem, jo. Když jde maminka s kočákem, tak jí říkám, pardon, jsou tam rampouchy, jděte dál, jako a tak. A s tím fandou je to spíš, nějak jsem se možná trošku uklidnil. Samozřejmě furt jsem hodně jako starostlivý rodič, ale jak je furt u mě a jak mám na něj ten dosah, můžu si každý den na něj sáhnout, každý den ho nakrmit. Máte a tady to pod kontrolou. Mám pocit, že to mám víc pod kontrolou, než ty cizí děti u tramvaje. A co vy, Vojto? Tak já mám spíš jako strach o to, co budem schopni do něj vložit a co jsme jako, aby jsme my to jako nepokazili vlastně. A mám tady, spíš cítím tu velkou zodpovědnost v rámci jako vztahu, v rámci našeho manželství, v rámci toho tu, pro něj prostě bejt těma dobrýma rodičema, ale i jako pár vlastně. Jako. Když se ptám na změny pohledu na věc, tak mě zajímá, jak změnil váš pohled na moderní historii váš film Vlny, protože vy jste tu dobu nezažili, stejně jako já. Něco jste si určitě o ní mysleli, něco jste o ní četli, ale pak jste jí jakoby žili. Tak co jste se dozvěděli nového a jak to změnilo pohled na tu dobu, protože předpokládám, že jste úplně detailně netušili, co se odehrávalo v rozhlase československém roce 67-68. Tak já to samozřejmě mám nastudovaný víc tím, že jsem to i psal a potkal jsem se s účastníkama. Já si myslím, že to byl důvod, proč jsem u té látky tak dlouho vydržel, jo? Že je nějaká doba ten research, pak prostě se to píše, pak člověk chodí různě a slyší ty ne, takový ty filmařský ne, to nikoho nebude zajímat, to už bylo tisíckrát. No a já jsem právě měl pocit, že mám v ruce nějakou látku, která je vlastně, jako ten pohled těch lidí a pohled z toho rozhlasu, mi přijde mnohem autentičtější pohled na tady tu pro někoho traumatizující událost našeho národa, nebo událost, která nás nějak formovala, než vlastně to, jak je nám to předkládaný. Protože ty lidi to nevnímali jako, že prohrávají nebo prohráli. Já jsem z nich cítil nějakého lidského ducha, který vlastně rozhodně zlomený nebyl a válcovala to nějaká jako radost ze života a prostě vůle žít. A když člověk s nima tam jakoby tráví čas tím, že mu to vypráví a vypráví mu událost, teď Petránek, teď Šťovíčko a teď různě prostě, tak fakt jako má pocit, že v té redakci je a že chvilku to vidí očima těchhle a to nic není poraženecký. Já mám pocit, že je třeba si to právě jako trošku ukázat tu dobu z jejich pohledu, aby jsme možná i o nás v tom, co žijeme teď, přemýšleli trošku jinak. Abyste trošku řekl, o čem to je, protože já jsem četla, že nebýt toho, že jste nechodil do školy, tak by možná tenhle film nevznikl, protože vy jste dostal za trest si nastudovat nějakou knížku o československém rozhlase a vás tam zaujala jedna kapitola, která vás vlastně přiměla k tomu, abyste to vůbec natočili. Tak co se tam odehrálo takového zásadního, že si Jirka Mádl řekl, tak a to musím natočit film? Tak to je kapitola o redakci mezinárodního života, celkově, ta jejich činnost a redakce Milana Weinera. Mě zaujaly už ty roky předtím, 63, 64, 65, jak se to jako blížilo, jak se něco začínalo dít. A potom ta doba, kdy si Milan Weiner začal stahovat ty nejlepší redaktory ze zahraničí a jako nebyl k tomu nějaký moc vážný důvod. A já jsem z toho cítil, což bylo mezi řádky, že si začal budovat nějakou elitní redakci. No a pardon, ještě. Co byl ten motiv, že jste se rozhodl u té jedné kapitoly, že jste si řekl, tak a tohle je zajímavá věc, že tohle musí být film. No a pak tam dojde v těch událostech k takovému momentu, kdy už je ta noc, kdy se valí sem ty vojska. A Hoffman, který byl na ústřední správě spolu, ten, který nechal vypnout ty vysílače, si zavolal pana Běhala z rozhlasu a řekl mu, vy teď musíte jít do rozhlasu. Tady máte tuhle zprávu lživou o tom, že nám jedou pomoc a vy to tam jděte odvysílat rychle. A ten člověk prostě v rámci historie malej člověk tam třímá v ruce tu zodpovědnost za to, jak si ten národ bude tohle všechno vykládat a možná na léta dopředu. A to mě úplně fascinovalo, jak to je celý jako kondenzovan do toho kancu a do těch rukou toho člověka a do toho jeho rozhodnutí. A tam mi došlo opravdu tam se mi dotkl ten lidský duch. To, že jako ano, on může potom prohrát a jeho děti nepůjdou na vysokou školu, ale on už vlastně nikdy neprohraje, protože on v tady tom obrovském rozhodnutí vlastně vyhrál.
A těch příběhů tam bylo najednou několik a mi to prostě, doteďka mi to drží úplně jako, mám takovou jako husí kůži, že o tom mluvím a doufám, že to půjde z toho filmu. Vojtěchu, co na nás půjde z toho filmu, jaká ta hlavní emoce, protože Jiří říkal, že film není jako historická událost, ale je to spíš ta emoce hlavní, tak jakou z toho ucítíme, nebo co jste z toho cítil vy hlavně? Já musím říct, že když člověk točí a hraje tyhle ty momenty, tak je hrozně jako důležitý a strašně vlastně těžký se vcítit nejenom do těch postav, ale do toho okamžiku, kdy vy ještě nevíte, jak to jako dopadne, protože ty lidi, kteří tam jsou a který vy představujete, tak nevědí ten kontext historický, který víme už my. Takže to, pro mě to bylo vlastně obrovsky napínavý. Já myslím, že je to velikánský napětí, který... A jak se to dělá, že se odstřihnete od toho, že vy víte, jak to dopadlo, jak to pokračovalo a musíte zahrát, že to nevíte a že sám vlastně budete asi zmatený v tom, co nastane? To těžko. Člověk jako vlastně spíš musí přemýšlet nad tím, jak... konkrétní situace jako řešit, aniž by věděl, že nějak dopadnou, jako jo. Ale spíš se udržovat jakoby přítomně v tom okamžiku a reagovat na ty věci, jako nepředznamenávat vlastně to, co už jako víme, jo. A změnil se ten váš pohled na tu dobu, protože Češi a Slováci vnímají tuhle dobu hlavně jako trauma. Tak máte z toho taky ten pocit, protože když poslouchám Jiřího, tak on to říká, že to je něco vlastně pozitivního, že bychom neměli být traumatizovaní ne, jenom. Já jsem právě tam zažil neuvěřitelný okamžiky hrdosti, která mnou jakoby probíhala ve chvíli, kdy byla zapnutá kamera, kdy se jako děly ty momenty, které v tom filmu jsou, tak ty postavy byly jakoby neuvěřitelně hrdý na to, co tam jako zvládly. A to je to, o čem jako podle mě Jirka mluví. To si myslím, že je ten jako rozdíl od toho traumatu, ve kterém jsme se potom jako vlastně nebo zpětně jako ocitáme, tak byli lidi, kteří se k tomu dokázali postavit a do poslední chvíle stáli na nohou prostě. No. Je výborný v té nejnapínavější scéně. Fakt. Je super. Myslíte si, že se za rok 68 bičujeme zbytečně? Jo. Vzhledem k tomu, že se neříká to B, tak si myslím, že jo. A B je co? No B je to, že... tam B jsou vlny? No ne. Samozřejmě, že to jakoby nedopadlo dobře. Ale ono to pak dopadlo dobře. Díky tomu, že některý ty lidi, kteří měli toho nezlomného ducha, že to teda pořád opakuje, ale já si myslím, že to nejlíp vyjadřuje, tak máte ten 68, když se obrátíte, je to 89. Já mám pocit, že to prostě spolu nějak souvisí. A že zachovali tu identitu toho národa, vlastně tyhle lidi především, ta elita, byť to spoustu lidí hrozně nerado slyší, tak taky jsme mohli být už úplně sovětizovaný, jako jo. Mohli jsme být úplně jako vlastně, pardon, jako lopaty. Z toho, a co rok 69, kdy do Češek a Čechů stříleli Češi, to už je na trauma, rok 69? Těch traumat by bylo asi víc, já si myslím, že to jsou trošku dvě nesouvisející věci. Vy to taky to tak vnímáte? No, já si myslím, že v průběhu celé té normalizace je spousta věcí, které jako nutili ty lidi, jak jsem říkal, z toho postavení se vztyčenou bradou klekat na kolena a kroutit se a tak, ale jestli to všechno se mělo stát proto, aby se to potom v tom roce 89 zvedlo, tak zaplať pánbu za to, jako jo, ale určitě ta doba byla na hovno. Vy jste v roce 89 oba byli malí kluci. A co pro vás znamená rok 89? Tak je to prostě, dalo nám to šanci prostě narodit, vyrůstat ve svobodě, takhle, vyrůstat ve svobodě a nějak to určilo identitu země, v které teď žijeme, takže určitě to znamená hodně. Zároveň je to jako moment, od kterého třeba moji rodiče vlastně očekávali, že už je neměnej, že to už se nikdy nebude opakovat. To, že už se to nikdy nevrátí. Že už se to nikdy nevrátí. A vlastně třeba ty moje rodiče, mám pocit, že to zachovalo v takovém zvláštním klidu, v takový zvláštní jako letargii a v takový jakoby jistotě, která ale nebyla vůbec o nic opřená. A trochu to aspoň
v generaci lidí, kterým jejich rodiče tomu takhle uvěřili, zanechalo určitou jako laxnost vůči náznakům toho, že to není zas tak úplně jako jistý a že za tu svobodu se jakoby i nadále musí bojovat a že není jednou provždy vybojovaná a není to definitivní. A možná, že události posledních pár let mě aspoň osobně v tomhletom trošičku otevřeli oči, protože já jsem opravdu vyrůstal v tom, že už se to nikdy nezmění, že máte se strach, nikdy že nic se nespane. To může stát? Já neříkám, že se může stát to samý, ale vždycky se může něco stát a já jsem spíš jako počítal s takovou nějakou zvláštní jako garancí toho, že teď už to bude vždycky vlastně všechno v pohodě, že máme strašný štěstí, že jsme se narodili až po tomhle tom a nemusíme pro to nic dělat. A to si myslím, bylo něco i trošku negativního, co ten 89. aspoň teda v očích mých rodičů přines jako vůči mě takovou zvláštní jako garanci jistoty, která ale neexistuje. Já si myslím, že je třeba si uvědomit, že to největší zlo je trpělivý. A mě pan Dobrovský, jeden taky z redaktorů, vyprávěl tehdy, když vlastně vyprovázeli ty vojska ven, ty poslední, takže nevím, kdo to byl, jeden prostě z vysokých důstojníků prostě sovětské armády, tak za ním přišel a říkal, mějte na paměti, že vy budete vždycky v našem zájmu. Za 50 i za 100 let. A vidíme to. Prostě investovali do obrovských sociologických ústavů a postupně dezinformacema se učí, jak naleptávat tu společnost a ta zranitelnější část jako propadá. A to si myslím, že jsme zanedbali. Já si myslím, že ten duch té České republiky není vůbec špatný. Ale máme ty slabší místa, které jsme prostě přestali vůči tomuhle bránit.